Dobrá zkušenost, jako, a samozřejmě člověk je zklamaný, protože každý chce vyhrát a dostali jsme, jako když jsme hráli ne jako favoriti, ale dostali jsme Ameriku do pátého zápasu, ten byl bohužel strašně těžký. To bylo jako pro holky opravdu byla trošku nezávidění hodná situace a těžká hrát proti vlastně nejlepší deblisce teďko na světě, která vyhrává Grand Slamy, že jo, hraje s Luckou, pak hraje i s jinýma hráčka, vyhrává turnaj a teď hrála s Coco, která vyhrála dvakrát ve dvou setech. To bylo opravdu strašně těžký a já jsem holky samozřejmě byly zklamaný, ale říkal jsem jim, že 6-2, 6-3 by mohl prohrát jakýkoliv pár od nás, jako tenhle utkání, jako když si opravdu myslím, jo. Samozřejmě by se dalo vyhrát, ale určitě to není žádná ostuda a makali a nedá se nic dělat, prostě to v tom deblu ty soupeřky byly prostě lepší, no. Je škoda, že to vyšlo tak, že ta Coco vyhrála 2x 2-0 sety, protože pak byla silná i do toho debla, což jsme věděli, že budou hrát takhle. A jenom si říkám, jestli to člověk třeba neměl postavit ty singly jinak, aby třeba sam došel nějak jinak třeba, nebo jestli by třeba neudělali jsme 3 body, nevím, teď jsem na nějaký přemýšlel. Jo, taky si člověk říká, když se prohraje, jako co mám udělat, jestli třeba neměl změnit nějak, ale nevím, já nevím, jak by to vypověděl, když jsem hrál třeba první den, jak by to dopadlo, tak by zase Markéta nebyla rozehrána na tu Davis třeba, jo, to je hodně kdyby, jo, že třeba tam mohla vyhrát, aby třeba nemusela vyhrát dneska, Markétě pomohl ten zápas včera vlastně a na ten zápas dneska, že jo, takže a ta Coco hrála fakt dobře, takže říká, to, co člověk říká, jo, třeba by, udělal by to třeba jako stejně, jako ale jsem rád za ten celý týden, jak holky se do toho pustili. Si musím asi uvědomit, že hráli jako úplně s neskušeným týmem, ale jako opravdu a prostě odpracovali to, odbojovali to a škoda, no, jako jeden set třeba ta Maki, kdyby prostě ten druhý set skoko první a Káťa dneska, kdyby trošku dostali do úzkých, tak by to třeba mohlo být úplně něco jiného, no a to je kdyby. Porazila hráčku, která je teď 36 na světě, což jako je úspěch už samo o sobě, když bude hrát na jakýmkoliv turnaji, na jakýmkoliv kurtě a navíc ještě po prohraném utkání určitě jaký, už ta únava na ní taky musí být zná po těch všech zápasech, co odehrála s tím přesunem. Takže ukázala obrovský srdce a pak hrála Jelenu, co z ní spadlo, jak hrála ten závěr toho zápasu. Bylo fantastický, to hrála vlastně celou dobu, co mohla hrát a měla tam předtím takový útok najednou, jako se zvedla. Přehrála soupeřku, která je 40, jo, takže to bylo těžký, možná těžký pozice jedničky. V tomhle případě vynikající první zápas, jako fantasticky zvládnutý. A i dneska, že jo, akorát to prostě se jí nepovedl jeden game, kde dala 3 debly, tak tím se to jako trošku zlomil, předtím měla breakball, což mě mrzí, že vlastně hodně returnů vrátila, zrovna tenhle ten se jí nepovedl a pak bylo spíš jako, že i když se hrálo, že pak nevyhrávala ani tolik výměn potom vlastně od základní, co jsem si myslel, že bude vyhrávat, ale jako ta hrála prostě hrála hrozně solidně, no, prostě to se nedá nic dělat, ale chybí, jako v tom tenise to opravdu může otočit jedním nebo dvěma míčovkama a to mohlo být tak, že prostě jim jednou vést třeba, jo, a to byl ten breakball, aby Káťa vedla, no, ale nestalo se, jo, takže ale furt hrála, furt bojovala. Holky, co šly hrát, tak se všechny těšily na to utkání, což je skvělý, ale takže udělali všechno, takže za to může kapitán. Takže mi bylo lehčí, kdyby třeba některé holky třeba dvě byly se dvěma, které už tam jsou delší dobu, že by to bylo pro ně jednodušší trošku vidět, jakoby, co se děje a to už se, jak jsem o tom hovořil, abych člověk nezapomněl na to, najednou musí říkat, co se děje, jaký je pokřik, nebo jak si sáhne, co se děje všetně. Jo, je to takový, že to je pak někdy může být i hektický, třeba to, že tím, že se třeba i brzo, tak po těch trénincích to byla taková malinko makačka v té šatně, ale zase to na to, že vlastně nikdo tady zkušený nebyl, ani jak obrovskýma jako výsledky turnaje má teďko, tak zápasala Fed Cupu, takže a přece jen hrál solidní tým, no. Škoda, já jsem si chtěl zahrát finále. Bylo by doma, já vím, Bělorusko prý vyhrál, no. To by bylo asi Sazarenko, no to bylo ona už se hlásila do boje. To by bylo hezký zrovna, to jsem si přál hrát, aby jsme hráli doma, ale aby jsme neurazili, jako buďme rádi za to, kolik toho bylo, já si vždycky uvědomím, že teď kolikrát jsme měli štěstí, kdy jsme mohli být blízko vyřazení, tak bylo to 3-2, ale potřebovali jsme ještě hodně výsledek štěstí nebo něčeho, aby jsme opravdu tenhle zápas otočili, ale bylo to super, bylo to vyrovnaný a já říkám, těším se, až holky zase uvidím
A myslím, že ten zápas, že tohle jim pomůže, i že tady byli, věřím tomu, i jako v kariéře. A i když se třeba někomu nezal, že tyhle holky prohrály toho debla, vůbec to nevadí. Právě tím, že máme ten široký kádr, že tyhle nabývají zkušenosti a může se to různě namíchávat, že i ty nejlepší můžou zase, že budou zase hrát, třeba nemusí hrát všechny najednou, může hrát jenom někdo, že tyhle holky k tomu člověk může dát a je to strašně, bude to stejně strašně silný tým. A i kdyby se tak nestalo, tak furt máme, jako můžeme vidět, že máme dostatečně silný hráčky, že jo, aby se o to porvali. A přál bych se, aby Peťa mohla hrát samozřejmě, no, turnaje a holkám, ať se daří. A uvidíme, jaký los, co nám přisouhne. Bude 8 nasazený, že jo, bychom určitě, že jo. Já nevím, jestli dají první dva, tak je to jedno. Což si myslím, že je tak, jako výhoda to. Tím, že máme tolik holek, tak když se přidá ty týmy, tak vlastně je ta šance velmi, velmi dobrá. Že se ptá, já jsem zastánce toho, aby bylo 16 těch týmů. Není to přece o 8, není to pro každého o zápas víc, jo. Přece jenom ty prohrajou, že jo, to není, to tak není. A to semifinále, který tam navíc jenom, jo, je to rozdíl jenom v tomhle tom, že tam bude jeden týden, ale ne pro všechny týmy, že jo. Takže to není velká změna, je to rozdíl v tom, že vlastně se může o to uhrát, každý tým může poprat o ten pohár, je víc tým, protože mají třeba skvělý hráčky, ale furt hrajou dole, protože to je těžký, aby se k ní někdo přidal, tak aby, si myslím, že to je zajímavý pro diváky a pro partnery, že prostě hrát v té druhé světové skupině je prostě nic, no, je to, nemá člověk šanci vyhrát, je to těžký se tam dostat. A je to škoda, protože to trvá, že jo, taky Němky tam byly taky, jo, prostě to trvá se z toho dostat a já věřím, že to nebude náš případ a že vždycky můžeme porvat o to místo a jestli to bude dělat to finále někde jinde, tak já doufám, že budeme hrát nějaký zápasy doma, aby se holky mohly ukázat divákům, protože to mají nejvíc rády, že jo, a vlastně myslím, že je to naplně hrát doma před plnou halou a doufám, že to zase bude. Můj názor, že by se hrálo třeba po Wimbledonu, nehrálo by se teďko, ale hrálo by se až po Wimbledonu, pak by byla jedna možnost. Jo, pak je to už to je podobné, když se hrálo, že hrát, nebo by se hrálo po Wimbledonu, po US Open, že jak je někdy jaký Davis Cup, že jo, takže to jsou různé. Je to daný taky tím, že vlastně pak taky na ty roční období, že jo, tak tím, že to první dvě kola jsou takhle brzo, tak to je v Evropě vlastně skoro vždycky hala, že jo, až jako když jsme byli teda v tom dubnu ještě, jo, ale Itálie je dobrý, ale vlastně by těžko jsme hráli dneska v Německu, jako, nebo, jo, nebo prostě to je asi, a každý to chce dohrát v neděli taky, že jo, takže ideální systém neexistuje, už si myslím, jo, jako vždycky to bude někde to, no, mají se snažit, aby bylo víc peněz, jako myslím, pro ty pořádající ještě, aby to bylo nějaký přenos a takhle. Je to samozřejmě náročné, ale není to tak, že by to člověk řešil. Holky to neřeší to nikdy, co se týká peněz, nikdy neřeší, ale pro toho organizátora je to samozřejmě náročné, že jo. Takže můžeme vidět, že holky jako skoro vždycky hráli, že jo, takže jako tam to určitě není otázka tato leta.